Dovolte mi, abych vás pozdravil jménem vojenské policie a především jménem příslušníků pohotovostního oddělení vojenské policie velitelství Tábor. Příslušníci pohotovostního oddělení si pro vás připravili dynamickou ukázku na téma ochrana, přesun VIP osoby a činnost při jejím napadení. Při ukázce bude využíván vrtulník Mi-171Eš, bude dvakrát během ukázky sedat v bezprostřední blízkosti diváků a proto bych vás chtěl upozornit, abyste si dávali pozor na odlétající kamery a případně hlídali své ratolesti, tak aby jsme tady jen předešli případným úrazům. Na začátku, než se mi přesunou chlapi na výchozí pozice, bych vám v krátkosti představil vojenskou policii. Vojenská policie byla založena 21. ledna v roce 1991. Jejím hlavním úkolem je policejní ochrana a zabezpečení ozbrojených sil. Činnost vojenské policii upravuje zákon 300 z roku 2013. Vojenská policie je zvláštní výběrovou složkou spadající do přímé podřízenosti Ministerstva obrany České republiky. K jejím základním a hlavním úkolům patří dohled nad dodržováním právních norem a dodržování předpisů, včetně trestního řízení. Dále se zabývá ochranou objektů a ochranou osob. Vozidla se nám přibližují do prostoru ukázky a budou vám příslušníci pohotovostního oddělení simulovat napadení kolony zepředu a napadení zezadu, čímž nebude moct kolona pokračovat dál v pohybu, bude nucena vysadit VIP osobu a vyžádat si záložní tým, který je k dispozici ve vrtulníku. Manévr řidičů, kteří vlastně využívají vozidla jako ochrany, tak aby VIP osoba byla maximálně chráněna. Velitel ochranného týmu si v tuto chvíli vyžaduje vrtulník, který nalítává do prostoru kontaktu a vysadí zásahový záložní tým z nízkého úletu. Je to jeden ze způsobů vyřazení, který a vyžádává si evakuaci VIP osoby. Mezitím záložní tým pokračuje dál v boji a snaží se spacifikovat útočníky. Využívá dynamiku a využívá sílu tak, aby vlastně útočníka zničil. Můžete z dálky sledovat, jak nám nalítává vrtulník Mi-171Eš do prostoru kontaktu. Časově by to mělo proběhnout tak, aby v době, kdy vrtulník bude sedat a bude evakuovat VIP osobu, prostor napadení byl to pod kontrolou příslušníků vojenské policie a tím byla maximalizována ochrana VIP osoby. Vidíte, že příslušníci pohotovostního oddělení zkontrolují vozidlo, zabezpečí prostor, zkontrolují a prověří pachatele, tak aby vlastně už nemohli pokračovat ve svém útoku a v tu chvíli posádka dostala signál, víme, že může bezpečně se dát do prostoru a naložit nějaký osob.
zdraví. Příslušníci pohotovostního oddělení úzce spolupracují s leteckou základnou Náměš a s leteckou základnou Kbely